Je to více než 100 let, co Robert Baden-Powell založil první skautský tábor, zorganizoval první skautský tábor. Od té doby se skautské hnutí vlastně přerostlo v něco, co má jenom těžko srovnání z globálního hlediska. V podstatě v desítkách zemí světa existují skautská hnutí, ne, a nejinak je tomu vážení diváci a čtenáři Britských listů v České republice. A protože tenhle fenomén je velmi významný, tak jsme se rozhodli pozvat do dalšího dílu rozhovoru Britských listů pro regionální televizi Miloše Říhu, zvaného Šípka, jinak též ředitele Skautského institutu, nově vzniklého Skautského institutu v Praze. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Dobře, budeme si tykat. To děláme velmi výjimečně, ale tohle příběh si budeme tykat, protože to vlastně nějak nejde v skautu. Ne? My skauti jsme na to zvyklí, na tom se prostě tyká úplně běžně. Jak to je vlastně s tou původní myšlenkou? Jak jsem říkal, vlastně to bylo někdy před 100 lety, kdy to vzniklo? Ta myšlenka skautingu má asi, říká se, dva takový hlavní kořeny. Ten první je takový ten britský, právě si zmínil toho lorda Baden-Powella. On to byl vlastně armádní důstojník, který se účastnil takzvaných burských válek v Jižní Africe. A tam jsou někde ty prvopočátky právě toho skautského hnutí, kde on si tak nějak uvědomil, tam viděl ty domorodý děti a uvědomil si, jak jsou nesmírně schopní a dokážou prostě zastat neuvěřitelně jako neuvěřitelný úkoly, prostě neuměrný jeho představám o tom, kolik jim je let. A v podstatě to nějakým způsobem přenesl potom, on se stal hrdinou v té válce a přenesl to pak jakoby do Británie tu myšlenku a furt mu to tak nějak leželo v hlavě. A v podstatě v roce 1907 zorganizoval první skautský tábor, se říká na takovém ostrovku Brownsea, kam opravdu jako cíleně vzal děti ze všech možných jakoby sociálních vrstev, že to byly prostě děti ze šlechtických rodin, ale byly tam i děti ze slamů. A v podstatě se ukázalo, že to velice dobře funguje, že mezi těma dětma prostě o tohle to nějakým smyslu jakoby nejde a že prostě ta skautská výchova dává jakoby smysl. A to byla ta britská linka, ale vlastně říká se, že tady ještě jedna taková jako americká linka tu představuje Ernest Tom Seton, který zase se vlastně inspiroval mezi Indiánama takovou tu jakoby přírodní romantikou. A ten na to přišel nezávisle? Tyhle věci se tak nějak jakoby odvíjely nezávisle a možná právě ten český scouting je zajímavý v tom, že on v době toho vzniku vlastně tyhle ty dvě linky znal už. Prostě ten Antonín Svojsí, který zakládal český scouting a takovým zvláštním způsobem je vlastně v tom českém scoutingu propojil a mám pocit, že dodnes vlastně jako v tom nějak rezonuje. A ten český scouting vlastně započal tu svoji historii velmi rychle poté, co vlastně vůbec tady ty první pokusy tady vznikly ve Spojených státech a Británii, je to tak? Je to tak. Vlastně v Čechách ten se uvádí se tak jako rok toho vzniku, toho myšlení o scoutingu v Čechách, někdy rok 1911, kdy prostě ten Antonín Benjamín Svojsík, který je považovaný za zakladatele scoutingu v Čechách, on byl učitel na Žižkově, na Žižkovský reálce, tak vlastně o tom fenoménu scoutingu se dozvěděl a vlastně se vypravil do Británie. Opravdu se tam potkal vlastně s tím Baden-Powellem, viděl tam, jak to funguje, ta myšlenka ho prostě nadchla, převesí do Čech a v roce 1912 se datuje, že se odehrál první skautský tábor. A tehdy opravdu neuvěřitelně zajímavý fenomén, kdy on dal dohromady partu. Tehdy myslím 10-12 kluků postavili si vozíčky a prostě 4 dny putovali z Prahy na Orlovskou myslivnu a tam prostě se ten tábor odehrál. Aha. No, je to zajímavé, ale vlastně to, co říkáš, odpovídá tomu, že tam od začátku byl nějaký velmi silný prosociální motiv. Teda je to tak? Spojovat napříč různými sociálními vrstvami. Je to, nepochybně to tak je. Třeba asi taková známá věc o těch skautech, že oni, jako lidi, kteří vlastně ten skauting tolik neznají, tak říkají, že jsou skauti, co chodí v těch uniformách nebo tak, ale a často si říká, no to pochází z toho vojenského prostředí. No to není úplně tak pravda vlastně. To téma toho kroje, říká se skautský kroj, vlastně ne uniforma, skautský kroj, vlastně spíš má podle mě nějaký původ v takových těch jako školních uniformách, který prostě jejich hlavním smyslem vlastně bylo to, že se tří ty rozdíly. A tak to možná byla nějaká původní idea. Samozřejmě ten skauting dodnes, myslím, sobě nese to, že je to hnutí otevřený úplně jako každému. Ty jsi říkal, že existuje v několika desítkách zemích, ono existuje dokonce v několika stovkách zemích. Prostě výjima asi 8 diktatur na světě, v podstatě existuje všude. Jo? Prostě opravdu 200 zemí nebo teritorií, bez ohledu na náboženství nebo politiku a podobně. Já se už dlouho domnívám, že skauti jsou vlastně největší celosvětová mafie, ale chtěl jsem se zeptat, trvá to dodnes? Trvá dodnes to, že to skautské hnutí je takhle
otevřený skutečně všem. Nelze v něm vysledovat nějaké stopy určité, jako, řekněme, sociální selekce třeba? Já si myslím, že princip, ten základní princip toho, že to hnutí je opravdu otevřený všem, si myslím, že jako platí naprosto a ze 100%. A myslím, že třeba v našich podmínkách je to daný i tím, že jako možnost vstoupit do skautského oddílu je vlastně třeba pro rodiče mnohem levnější než jakýkoliv kroužek. A prostě podle mě, a zároveň, kdyby se postavilo to, co dá skautský oddíl prostě dítěti oproti tomu, že hraje prostě poloprofesionální fotbal, tak si myslím, že to je v zásadě nesrovnatelný, ale ty rodiče za skautingu tratí nepochybně mnohem méně peněz. A ta selekce, jako v Čechách je to trochu specifický tím, že ten skauting byl 40 let zakázaný, což samozřejmě některý prostě něco na té organizaci způsobí, ale zároveň si myslím, že dneska už je to, myslím, že to je velice otevřená organizace. Myslím, že to, že je otevřená, je daný, jako, nebo dá se ukázat i na tom, že v podstatě teď roste třeba o 3-4 tisíce lidí ročně. Prostě v tuhle chvíli Junák, což je největší skautská organizace u nás, tak má třeba 55 tisíc členů a opravdu každoročně roste o několik tisíc členů. Takže. To je zajímavý údaj. Jak to vlastně mohl skauting přežít v České republice? Protože ty si správně uvedl, že tady během těch 40 let komunistické totality pravděpodobně skauting nebyl zrovna vítaný fenomén. Jak to vlastně přežil, jak se znovu zrodil po těch 40 letech? Je to tak, prostě vždycky, když u nás přišla nějaká totalita, tak prostě první, nebo jedni z těch prvních na ráně prostě byli skauti, protože to hnutí ve svých genech má to, že prostě ty mladí lidi vychovává k demokracii, k nějaké občanské angažovanosti, a to je samozřejmě něco, co v těch totalitách se úplně nenosí. To taky hlavně vzniklo ve Spojených státech a Británii, že to taky asi tam nebyl ten dobrý kořen. Ale zároveň samozřejmě ten jako skauting je nějaká abstraktní myšlenka. Prostě smyslem skautské výchovy je přivést toho člověka k tomu, aby usiloval o nějaký vlastní rozvoj, aby se snažil být prostě prospěšný svým okolí, aby prostě vnímal ve svém životě určitý hodnoty, které prostě nejsou jenom sobecký. A ono to je jako abstraktní myšlenka, ale zároveň samozřejmě ten skauting je postavený na tom, že vytváří spoustu velice dobrých mezilidských vazeb, které jsou prostě platné celý v celém životě. A já si myslím, že ten skauting vlastně přežívá touhle věcí, že prostě v nějakém smyslu zůstává skrz ty zážitky, skrz ty přátelé jako hluboko v těch lidech. A jasně byl zakázaný prostě v roce 50, ho komunistická moc zakázala, ale vlastně hned v roce 68, jakmile to bylo trochu možný, prostě po 18 letech se znovu to skautské hnutí obnovilo a z ničeho prostě najednou mělo desítky tisíc členů. Stejně tak prostě v roce 89, 90, prostě z ničeho nic po 20 letech nečinnosti mělo najednou třeba prostě 60 tisíc členů. Prostě z ničeho nic. Já si spíš myslím, že to ilustruje to, že ta myšlenka je vlastně nějakým smyslu jako silná, že do těch lidí se prostě zakoření a že jim do toho života dává něco cenného, čeho si prostě váží. Byl nějak aktivní, byli skauti aktivní v disentu třeba nebo v undergroundu toho během té totality? Byli nesmírně, jo, prostě samozřejmě nemohli fungovat oficiálně jako skauti, samozřejmě byli takový, řekl bych, jako legrácky nebo hry s tou mocí, kdy prostě třeba ty lidi nosili třeba skautský opasky, že jo, prostě takový jako ty symboly, ale zároveň samozřejmě ta myšlenka toho skautingu přežívala někde jako v ilegálních oddílech, kde opravdu třeba ty kluci se scházeli, nebo prostě ty děcka se scházeli v jistý míry ilegálně a ta skautská výchova se tam provozovala ilegálně, nebo přežívala třeba v době té normalizace pod jinýma organizacemi, které se zabývaly výchovou mládeže a podobně v turistických oddílech třeba, ale myslím, že ta myšlenka zůstala velmi jako živá. Prostě protože se ukazovalo jako funkční. Prostě je to funkční prostě možná, princip výchovy mladých lidí. Možná tomu pomohli ten kulturní fenomén rychlých šípů, že to přežilo vlastně napříč těmi desetiletími. Ale pojďme do dneška, protože vlastně, jak jsi říkal, tak to vzniklo v podstatě tak, že tady jako byla snaha vést děti k určité samostatnosti, určitým hodnotám, určité nesobeckosti, nějak jako upevňovat jejich identitu. Ale jak to je ve světě, kde ta identita, jak říká Bauman, je tekoucí vlastně a my jako, tak nějak proplouváme tím životem a jako různě ji měníme, různě se jako přesouváme na těch krách, že jo, prostě, které nás nesou, že jo, tu tam. Má to vůbec ještě smysl jako v 21. století? To je jako dobrá otázka vlastně. Máš ty pocit, že jako ti tvůj život dává smysl v 21. století? Já myslím, že to je vlastně to hlavní téma. Já to hledám. Zároveň si myslím, že vlastně to je v nějakém z nějakého úhlu pohledu možná ta hlavní konkurenční výhoda jako ve skautingu, protože nevím, jako generace našich rodičů považovala podle mě prostě
nebo jejich, jako cítili smysl v tom zabezpečit prostě svoji rodinu. Mm-hmm. Chodili do práce, která je mnohdy prostě nebavila nebo vyčerpávala, ale celkem bylo zabezpečit tu rodinu. Ta společnost se prostě něčím jako změnila. Jo. Mám pocit, že luxus dneska už není to mít jako nějakou velkou plazmovou televizi nebo auto, nebo to najednou jakoby luxusem se do jistý míry stalo to vlastně cítit smysl v tom, co dělám. Jo. Prostě. Nebo mít možnost rozhodovat o svém volném čase. Jo. A mám pocit, že ta společnost do jistý míry na toho člověka jako tlačí a do jistý míry ho nějak jako splošťuje do jednoho bodu. Jako kdyby se říkalo, kašli na to, co bylo, protože to tě jenom zatěžuje, kašli na to, co bude, protože to vyřešíš ty až zítra. Ten člověk sploštěný do toho jednoho bodu samozřejmě nějak jako najednou ten smysl ztrácí trošku, no prostě snadno manipulovatelný a podobně. A já si právě myslím, že ten scouting je možná jako o tomhle vlastně, jako ukázat, že v tom životě může jít prostě o něco jiného, že jsou tu určitý hodnoty, které prostě stojí nad jinýma hodnotama a můžou prostě právě ten pocit toho smyslu tomu člověku dodávat. Taková zajímavá kotva. Ale mě zaujala ještě jedna věc, kterou jsi říkal na začátku, že vlastně ten Baden-Powell viděl v té Jižní Africe, že ty děti jsou schopný něčeho, co si předtím nedokázal představit. To je vlastně velká otázka pro současné vzdělávání, protože vlastně tady existuje poměrně velký současný dissent, který říká, že vy ty děti hrozně podceňujete, vy v podstatě po nich chcete, jenom aby opakovali nějaké instrukce, vy nenecháváte možnost tomu, aby se sami kreativně projevili, aby sami teda ukázali, co umí, nedáváte jim tu odpovědnost za tu svobodu, kterou by potřebovali. A ten scouting v tomhle teda vede vlastně trošku jiným směrem než ty běžné školy. Asi řekl bych nepochybně, pokud to takhle ve školách je prostě ten scouting, jedna z klíčových součástí skautské výchovné metody je vlastně, že před ty děti klade nějaký horizonty, výzvy, vlastně klade na ně odpovědnost a ta výchova ve skautském oddíle prostě vlastně probíhá mnohem víc v té samotné komunitě těch dětí, jo, kdy prostě ty starší přebírají odpovědnost za ty mladší a ano, je to tak. Myslím, že to je jeden z hlavních principů vlastně té skautské výchovy, jako dokázat převzít nějakou míru odpovědnosti a postarat se. Pojďme ještě k jedné důležité věci. Vznikl skautský institut, vznikl na úžasném místě na Staroměstském náměstí. Co je cílem skautského institutu? Skautský institut pravděpodobně je spíš zajímavý, že vlastně u těch skautů je to tak, že vlastně oni zůstávají skauty celý život. Jako to znamená, že když jako jsou dospělí a starší, tak vlastně mají potřebu tu identitu udržet. Skautský institut je jenom pro skauty? A pro koho vlastně? Vůbec není jenom pro skauty samozřejmě. Narážíš na jednu věc, nebo často se říká prostě jednou skautem, navždy skautem. Jo? Tak to je takový pořekadlo a my jsme se snažili nedávno nějak ověřit, dělal se takový jako výzkum, ze kterého vyšlo, že vlastně 15% společnosti v Čechách má nějakou aktivní zkušenost se skautingem, což je vlastně obrovský číslo. A ono tak dává smysl, protože pokud jako Junák dneska má 55 000 registrovaných členů, tak ono se to nasčítává, prostě těch lidí jsou opravdu dneska 100 000 až miliony, který prostě s tím skautingem mají zkušenost. No a co je na tom jako hezký, je, že většina z nich tu zkušenost hodnotí jako kladně. Jo. A co ten institut? Ale, jo. Právě k tomu se chci dobrat, že si prostě myslím, že jedním z hlavních jako cílů toho skautského institutu je v nějakém smyslu vytvářet platformu, která s tímhle s tím potenciálem nějak jako pracuje. Mnohdy ty skauti, nebo ty lidi, kteří prošli skautingem a hlásí se k těm hodnotám skautských hnutí, tak jsou prostě velice zajímaví, jsou to zajímaví odborníci, specialisti, společensky aktivní lidi. A já si myslím, že jedním z těch našich úkolů hlavních je vlastně vytvářet nějakou jako platformu, prostě, kde tyhle ty lidi můžou prostě vyprávět o své životní zkušenosti, předávat jí jako prostě mladším lidem, kde dochází k nějakému propojování, sítěvání lidí. Ale nejenom v rámci skautského hnutí, ale vlastně je to, tak. To otevřený vlastně celo společenské, protože já jsem se díval na ten program a ten je plný vlastně zajímavých přednášek, workshopů a dalších událostí. Ten fyzický prostor, který my jsme vlastně otevřeli pod hlavičkou skautského institutu na Staroměstském náměstí v Praze, no tak prostě od března se tam odehrálo přes 250 akcí pro víc než 10 000 lidí. A samozřejmě ty akce nejsou určený jenom skautům, prostě jsou určený všem, koho řekl bych prostě ty hodnoty skautských hnutí oslovují. To je zajímavý. Tak doufám, že se bude dařit. Doufám, že vlastně Skautský institut vydrží. A vám, vážení diváci, pokud chcete a můžete, tak přijďte do Skautského institutu na Staroměstské náměstí. Srdečně vás tam zvu. Já už jsem tam byl a stále tam chodím a líbí se mi tam, byť nejsem skaut. U dalšího dílu rozhovoru Britských listů pro regionální televizi. Naschledanou. Naschledanou.